Je pro vás největší satisfakcí nebo oceněním, když vyrazíte na misi se 120 muži a se 120 se vrátíte? No samozřejmě, já ale musím říct, že jsem nikdy nesliboval, že vyrazíme ze 120 muži, se 120 vrátíme, protože to jsem ani nikdy slíbit nemohl. Ale samozřejmě, že to je pro mě obrovská satisfakce, když se povedlo stejný počet lidí odvést a stejný počet lidí nakonec dovést zpátky do republiky. Čeho si u svých vojáků nejvíce ceníte? Tak já u svých vojáků si cením spoustu vlastností, ale především si myslím, že to je odvaha, ta motivace a soudržnost. Odvaha, motivace, prostě jít do toho, být členem speciálních sil, jít do toho, jít do té války a ukázat, že Česká republika mají vojáky, kteří umí bojovat. A ta soudržnost, přesně podle našeho hesla, nezradíš kamaráda svého, to znamená v každém okamžiku. Prostě být s tím svým kolegou, být s tím svým spolubojovníkem a ukázat mu, že se jeden na druhého může spolehnout. Pane generále, co rozhodlo o tom, že se budete věnovat vojenskému řemeslu? Co to bylo za krok? Pamatujete si na něj? Tak já si popravdě nepamatuju, že bych někdy uvažoval o nějakém jiném povolání. Mně připadala vždycky vojenská uniforma, že to je to správné, co by každý muž měl být na sobě. Takže jsem to považoval za takové to nejmužnější povolání. Takže už ve 14 letech jsem vlastně nastoupil na vojenské gymnázium, oblekl jsem poprvé vojenskou uniformu. Přestože moje mamička i ocko byli vyloženě proti, tak jsem prosadil svou a myslím, že jsem udělal dobře. Kontingente přímo, let! Ruku na srdce, my jsme nikdy nebyli zvyklí na to, že bychom mohli vidět 41letého generála. Ve 14 jste to asi netušil? Ve 14 jsem to netušil, ale samozřejmě jsem chtěl být generálem, protože přímo takhle. Samozřejmě, že když člověk nastupuje do armády, tak si přeje dosáhnout nějaké hodnosti a ten generál, to je samozřejmě ta nejvyšší hodnost, je to, co by jako člověk asi chtěl mít dosáhnout v každém povolání, to znamená dostat se na ten vrchol. Nebylo vám v životě někdy líto, že tím svým povoláním a tím nasazením, který musíte tomu věnovat, o něco přicházíte? Třeba, že vám děti rostou za očima, ne před očima, za očima? A tak samozřejmě, že občas člověk má trošku jako malé výčitky svědomí a ptá se sám sebe, udělal jsem pro tu rodinu dostatek, udělal jsem dost pro to, aby moji synové vyrůstali ve spokojené rodině. A já musím říct, že nemám žádný pocit, že bych jako něco zanedbal, protože ta moje rodina naštěstí je velice harmonická rodina, že ten chod té rodiny se přizpůsobil tomu, že tatínek je prostě voják, že tatínek občas není doma. No ale neříkejte, že když jste třeba odjížděl na mise do Afghánistánu, že to jako nesla s lehkým srdcem, taky musela mít o vás strach, ne? Samozřejmě, že určitě měla strach, že si uvědomovala to, že to riziko je obrovské, že má doma 2 syny. Ale taky mě zná, taky si uvědomovala, že to dnes teď při vjezdu do té mise beru tak, že těch synů mám několik desítek víc a ví, že mým hlavním cílem bylo postarat se o všechny ty moje kluky, aby jsme se vrátili zpátky. Takže myslím, že samozřejmě strach měla, ale že mi věřila, že to dokážu a že se prostě vrátím zpátky k rodině. Čím dobíjíte baterky, když jsou vybité? Tak když je úplně vybito, tak rád vemu svého psa. Já jdu na procházku, mám nádherného psa. A když je vybito trošku méně, tak rád relaxuji sportem. Já jsem poměrně dlouho, téměř celý život, se pokoušel hrát závodně fotbal. Pravda, kamarádi mi už říkají, že už by bylo čas toho nechat, že už nějaká liga veteránů by možná byla dobrá. Takže rád si zahraju fotbal, zahraju si ještě dneska rád a rád zaťukám s kamarády, takzvaný udělal si řízeň.
poslední době jsme víceméně z hecu s kamarády začali běhat maratonské běhy, takže mám za sebou 5 maratonů. Ten poslední, kde jsem nejméně trénoval v nejlepším čase, takže to je takový můj relax, takový sport, prostě obut si tenisky a vyběhnout do lesa a prostě běžet. Jaké jste měl třeba pocity, když jste byl na misi v Afghánistánu a v noci jste kluky vysílal na noční akci? To nebylo úplně příjemný nebo jako bezstarostný? Samozřejmě, že nebylo. Já musím říct, že to bylo několik bezesných nocí, několik desítek bezesných nocí. A samozřejmě ty nejtěžší chvíle jsou vždycky ty chvíle, kdy těm klukům už pomůžu nemůžete, kdy prostě ty kluci jsou v nějaké operaci, když dokážete akorát poslouchat, že mají nějaké těžké problémy, že se dostali do střetu s nepřítelem a můžete jenom doufat, že ty jejich znalosti, že ta jejich příprava byla dostatečná na to, aby to správně vyřešili, aby se vám vrátili z té operace všichni zpátky domů. Takže to skutečně jsou ty nejtěžší chvíle, kdy prostě čekáte a nevíte, jestli se vrátí všichni nebo jestli někdo bude chybět. Jak se dá v bojových podmínkách skloubit pozice velitele a kamaráda? Ono taky může třeba sklouznout do toho, že se ten kamarád pak jako říká, tak už je to trošku méně velitel, nebo víc si můžu dovolit. No vidíte, to je asi je to dáno tím, jak ta specifická jednotka je, že my jsme tady zvyklí v podstatě celý život pracovat a žít spolu. A mně to nikdy nepřipadalo, že by moji kluci měli pocit, že když se ke mně můžou trošku chovat žoviálně nebo kamarádštěji, že by to zneužívali nebo že by nějakým jiným způsobem přistupovali ke mně. Já si toho člověka samozřejmě vážím jako velitele, jako autoritu, ale na druhou stranu obrovský si ho vážím jako člověka, jako takového. Říkám hej hombre, tak mu jinak tak lidi samozřejmě jeho kamarádi říkají hej hombre, hele, tady bychom to a prostě vždycky to vzal všechno jako člověk a vždycky prostě se mi strašně líbí na tom, že vidí před sebou nejdřív člověka až potom vojáka a to si myslím, že to je to, na co já vždycky vzpomínám nejvíc. Je to člověk, který bude komunikovat úplně s každým, to znamená, že chce slyšet názor druhé strany, což ve vypjatých situacích udělá dost velký rozdíl. Já myslím, že ten den mého loučení s 601. skupinou speciálních sil byl nabitý emocemi, ale samozřejmě, že to byl veliký emotivní zážitek. Já jsem tady, jak jsem říkal, prožil 20 roků svého kariérního života. Prožil jsem tady nejkrásnější okamžiky v té profesní, ale i v tom osobním životě. A samozřejmě to loučení tomu odpovídalo. Já vám přesně řeknu, že s tím nápadem přišel. Samozřejmě je to spontánní nápad a nejhezčí je vlastně, když k člověku, kterýmu cítíte vřelý vztah, vážíte si ho jako, říkám, velitele, jako autoritu, vážíte si ho jako člověka, tak ty nápady prostě se hrnou, protože mu chcete samozřejmě udělat radost a rozloučit se a tím vyjádřit vlastně svoji náklonnost vůči tomu člověku. Když končil tady na funkci velitele, tak v podstatě se s ním chtěli rozloučit všichni, jo, což si myslím, že mluví za všechno.